Ahoj. Takže tímto zdravím Markétku Kocurkovec a děkuju za nominování do téhletý super facebookový pivový akce. A jako je krásný, Markétko, že na ně myslíš a tebe taky, ale jako yes. No, takže jsem si kvůli tobě koupila irský pivo. Pravý irský pivo. Ono to není teda jako úplně pivo, jako pivo. Je to nějaký Guinness, to je, jako nemám páru. Je to irský, ještě jsem to nepochutnala. Takže to hodlám teďka s tebou ochutnat. A tak, takže pozor. Jo, jinak tak jakož to bude. Nepřekvapuje tě to? Mě teda ne. Jinak jsem chtěla jakoby pozdravit svoje rodiče, mamínku, tatínka, Čenička, Jarunku, tak. Takže je mi jasný, že minimálně mamka se na to koukne, mám se dobře, jsem živá. A dělám takovýhle blbosti tady. Akorát jsem přijela ze školy, tomu jsem otevřít, akorát jsem přijela ze školy. Připadám se tam jako debil, protože anglicky mám asi tak jako ten Market německy. Takže na tebe, Market. Je to hnusný. Tak, takže Market. Asi to je poznat, že to není půl litr. A už vůbec nedám na X. Takže máš u mě basu piva a tím pádem mám pro tebe novou výzvu. Můžeš si vybrat jakoukoliv basu piva a jestli tu basu piva vypiješ za jednu noc, pokud nemám u tebe já flašku tekily, takže další výzva. Takže třeba mě příště už neoznačíš. Takže jsem teda přijdu nejpozději, že máš basu piva a dáme ji na další za noc. Ne, to je takový hořký. Jinak, já bych ráda nominovala. A teďka se bojím, že nominuji někoho, kdo akorát byl. Já jsem jako prvně napadla Bára, ale ta už je odpátě, takže ne. Takže bych ráda nominovala Zuzanku Doklatov, zdravím tě, Zuzo. Potom bych ráda nominovala. A hlavně jsem na tím přemýšlela celou tu domu. Potom bych ráda nominovala Kalču. A tebe, Kalču. A potom bych ráda nominovala Michala Petrlíka. Když už to má Bára, tak teď si to dáš i ty. A tak jo, tak si to užijte. Jen na vás, jestli půjdete v tom dál, nebo jestli mi přichystáte to další výzvu, jako já Market s tou bednou, kyslou, pixlou, s takovým tím prostě celým na to pivo. Strašně mi chybíte, stejská se mi a je to furt hnusně. Mám vás moc ráda a mějte se. Jo a Markétko, moje prdelko, přeju ti krásného Valentína a mám tě ráda i těch ostatních 364 dní v roce. Bye.